Partnery podcastu jsou Enteria a Park na větvi. Hezký den, milí diváci. Díky, že sledujete tenhle ten speciál z divadla v Dlouhé. Myslím si, že dnešního hosta není potřeba dlouze představovat. Myslím si, že nejen můj oblíbený herec a dabér, ale muž, jehož život částečně souvisí s Hradcem Králové a východními Čechami. K tomu se ještě dneska dostaneme. Miroslav Táborský. Dobrý den. Dobrý den, díky, že jste si udělal čas. Mirku, já jsem tak jako pátral po tom, kde jste se narodil, kde jste vyrůstal. Jako místo vašeho narození se uvádí Praha, ale jestli jste tady i vyrůstal, to už nevím. Nevyrůstal. Byl mi rok a půl, když se naši odstěhovali z Prahy do Hradce Králové a tam jsem vlastně vyrůstal až do 23 let, kdy jsem šel do Prahy na fakultu divadelní. Takže to vyrůstání dětství, mládí mám hodně spojený právě s Hradcem. Orlická kotlina. Aha, a koho konkrétně jsem možná přeslechl? Vy jste tam, já jsem se dočetl, že babička tam z toho směru pochází? Ne. Já jsem takový mix, maminka pocházela z Valašska a táta z Českého ráje. Jo, tak. Ale on byl až do roku 68 voják z povolání, tak s ním tak různě šibovali a ten poslední přesun byl z Prahy do Hradce. Pak už právě přišel ten 68. A už se nepřesouval, už ho vojáci nějak nepotřebovali. Výborně. A tak v Hradci Králové, kde jste bydleli tenkrát? Orlická kotlina právě. Jak jsem říkal, to je mezi Sláví a Pospíšilkou. Takový sídliště z 50. let. Aha. Takový 3-4patrový domy, činžáky. No, takže to je taková moje lokalita. Tehdy tam ještě Slávie nebyla. Od toho sídliště k Orlici bylo pole neorané pro naše hry. Takže základní školu, gymnázium, všechny tyhle ty věci. Vy jste absolvoval v Hradci? No, základní škola to byla. Tam, to byla taková dvojškola. První stupeň byl, to se říkalo Marxovka, to byla asi Marxova ulice. To je do dneška. Jo, je to tam do dneška. A Pospíšilka, tam je myslím dneska LDNK v té budově. Ano. Naproti je pak gymnázium. Božený Němcový. No. Tak v té Pospíšilce tam jsem byl do 9. třídy, no pak jsem šel na Gimpl, je Kátila. No a pak, protože mě nevzali na divadelní fakultu, tak jsem skončil, studoval jsem peďák hradecký. To všechno vím. Zajímá mě, jak jste se dostal k divadlu, k amatérskému divadlu. Kolika to tak bylo letech? No bylo to asi v 15 letech. To jsem šel dělat po prázdninách konkurs do Kaleidoskopu, což bylo divadlo malých forem, jak se tehdy říkalo, na Střeláku. A byli jsme na tom konkurzu 3, všechny 3 nás vzali a tam jsem vlastně začal s divadlem. Aha. Pak jsem se ještě zúčastnil budování vlastníma rukama studia PH v Adalu. No a pak jsem hrál s třebechovickýma ochotníkama, s jaroměřskýma ochotníkama. To už pak bylo hodně intenzivní. Výborně. Předpokládám, že po maturitě už jste měl naprosto jasno, co v životě chcete nejvíc, že to divadlo tam bylo jako hodně intenzivní. Na tu Damu vás přijeli až na počtvrté, to je taková věc, která bych řekl, že se o vás jako ví, ale zajímá mě, jaký vliv to má na psychiku takhle mladého, ambiciozního člověka, který to tak moc chce? Tak bolí to. Vždycky, když přijde ten zamítavý dopis, tak to bolí. Na druhou stranu, já vlastně toho nějak celého nelituju, protože mě za tu dobu, než mě vzali, tak mě spoustu věcí došlo. Já říkám, že na prvních přijímačkách jsem byl fakt hroznej. Pak už to bylo lepší, ale tam zase hrály roli ty kádrové věci. Takže jsem věděl, že už to není jakoby ve mně, že je to mimo mě a snažil jsem se
prostě dělat pro to maximum a veškerý volný čas jsem věnoval amatérskému divadlu a vlastně jsem byl rozhodnutý, i kdyby mě nevzali, tak jsem byl rozhodnutý, že po dostudování peďáku půjdu hrát. Měl jsem nabídky, dvě nabídky jako elef tenkrát do Mostu a do Šumperka. Vidíte to. Takže já tady mám otázku, jestli byste se na to tam mohl hlásit na to pátý, kdyby to nevyšlo. No asi jo. Asi jo. A nebo byste šel už někam hrát. Nebo bych šel někam hrát. Mirku, překvapila mě taková věc. Než jste se na tu Damu dostal, tak jste studoval na pedagogické fakultě v Hradci Králové. Vybral jste si obor fyziku a základy techniky. To mě u vás překvapilo. To... No, vybral. No, já jsem trošku... Jak to bylo? Obor si trochu vybral mě, za to jsem já. To vyrůstalo z těch kádrových potíží, že když jsem šel na GIMPL, tak vůbec, abych měl šanci se dostat s tím polepeným kádrovým posudkem, tak naši mě směřovali spíš technickým směrem, protože naděje, že budu studovat vysokou školu, byla spíš strojárna, stavárna a podobný. Ty humanitní obory byly v té době pro lidi se škraloupem uzavřený a já jsem vlastně na 9 let se neměl problém s žádným předmětem. Takže mě naši tak jako nasměrovali do matematicko-fyzikální třídy na GIMPu. A pak když nastala první situace, že mě nevzali na Damu a já jsem teda dělal přijímačky na peďák, tak jsem nemohl moc taky volit obor, který byl obsazený, jakože třeba čeština a podobně, tak tam byl velký převis. Tak jsem šel na tu fyziku základy techniky s nadějí, že se chytím hlavně na základech techniky, protože jsem byl vždycky kutil, a že ta fyzika, no, že mi to, co znám z GIMPlu, že mi to tu chvíli, než mě vemou, vydrží. Jsem netušil, že to budu muset dostat. Měl jste nejen v době svých studií, máte v Hradci nějaké oblíbené místo nebo podnik, něco, kam se rád vracíte? Tak těch míst bude určitě spousta. Hradec je nádherný město. Na život je fakt jako krásný město, blízko do hor. Všude se dá na kole, dobře se tam dá koupat. Je, co jsme zažili ve Svinarech na Písáku, nebo i na Stříbrňáku, co jsme zažili za časy. Hodně rád jsem chodil, protože jsme to měli z toho GIMPlu blízko, tak jsem chodil takzvaně kolem Hůčáků, kolem elektrárny, tam jsem to měl rád, a vlastně k Soutoku. Tam ten celý park, ten se mi moc líbil. To byly místa, které jsem měl rád, no pak jsem chodíval běhat kolem Orlice, dozadu jako k železničnímu, nebo k železnímu mostu, ne železničnímu, to byl ten postavený po válce, vlastně jako ženy si ho tam tenkrát postavili. Tak to byly takové místa spojené vlastně s tím, kde jsem žil. Byl jste tam někdy v současnosti teďka se podívat? Už dlouho ne, protože rodiče už nežijí, sestru taky mám mimo Hradec, tak je to takový už jen velmi rychlý průjezdy. Dobře. Damu jste absolvoval v roce 1987. A jako musím říct, že co jsem si tak hledal, ty televizní filmové věci, vy jste se celkem rychle jako dostal před televizní filmovou kameru. A jak vůbec přišel tenhle ten velký zlom ve vaší kariéře? Já to nevnímám jako zlom, já to vnímám jako, že to přicházelo postupně. Tam ty první roky nebyly tak jako dramaticky hustý. Ono to jakoby postupně přibývalo. Možná to vzniklo tím, že když jsem končil Damu, že jsem sice byl ještě mladý, ale už jsem v něčem byl jakoby zralejší než mý spolužáci. Ale já tomu celou dobu říkám jako plynulé, pomalu vzestupná kariéra. Já tam vyložený zlomy necítím. Dobře. Já jsem si připravil takový výčet filmů Tankový prapor, Korea, Tmavomodrý svět, byla jich celá řada potom už. Já doufám, že mi tohle to odpustíte. Já jako pro mě z těch filmů, já si vás vybavuju nejvíc v pohádce Lotrando a Zubejda. Přeci jenom jsem zástupce té mladší generace. Není co odpouštět, No, Mirku, musím vám říct. Já jí mám rád. Máte jí rád, jo. Myslím si, že jako celá republika jí má ráda. Už důkazem je to,
i to, že se to reprízuje furt dokola dokola. Co mě šokovalo, tak že letos jako tahle pohádka slaví 26 let. To mě taky. To bylo poměrně dramatické natáčení, dá se říct, jakoby v produkčně chudých podmínkách. Ale myslím, že to byla velmi šťastná sestava lidí. Já jsem v té době a potom ještě dlouho dělal s režisérem Karlem Smyčkem, který Lotranda a Zubejdu režíroval. Mně se s ním vždycky strašně dobře dělalo a myslím, že on má největší podíl na mé filmové kariéře a televizní. No a já jsem říkal, že tam byla šťastná linka Karel Čapek, Zdeněk Svěrák jako scénárista a Karel Smyček jako režisér a pak celá ta parta herců, kameraman skvělý, Honza Malíř. Tak to byla fakt hrozně hezká práce, i když někdy dost dobrodružná a divoká, že 14 dní v Bulharsku. Bylo velmi divoký. To byla rychlovka jako celkem 14 dní. No ne, to bylo jenom část toho natáčení. To byly ty věci v té exotické krajině. To, co bylo, jakože ten palác sultánův a ty záběry u moře a tak, tak tam skoro nic nevycházelo, počasí nevycházelo. Kolikrát v životě jste do té doby viděl Velblouda? Vy jste jeli na Velbloudovi, že? Já jsem strávil, ano, přes polovinu filmu na Velbloudovi. To je jako, když jezdíte v prvním patře. To je opravdu, to je velký zvíře, ale furt to bylo lepší, než to, co měli Gerendáš se Sipalem, který toho Velblouda vodili, že? A ten Velbloud vždycky tak dvakrát, třikrát za den udělal takovou zvláštní věc, která vypadá asi takhle. A jako klukům nebylo dobře. Já jsem si tady vypsal i ty divadelní zkušenosti, aby jsme to vzali tak zevrubně. Začínal jste potom v Kladenském divadle, pak následovali divadla EF Buriana, Studio Gag, divadlo pod Palmovkou nebo divadlo Labyrint. Zastavil bych se u Studia Gag. To bylo působení vlastně v pantomimickém souboru Borise Hübnera. Mm-hmm. Jaká to byla zkušenost do života herce? Nádherná. Nádherná. Já jsem se vždycky snažil být pohybově zdatný a dokonce právě ještě tenkrát na Střeláku v tom souboru Kaleidoskop jsem občas vystupoval s takovou jednou klasickou etídou, mimů. Etída, kterou vytvořil slavný mim Jengi Barov. A takže jakoby to jsem se pantomimy dotkl a Boris Hübner si založil na nějakou dobu svoje vlastní divadlo, tedy Studio Gag v tehdejším kině Metro na Národní třídě a nevím, jestli věděl, že pohybově jsem na tom nějak jako slušně, ale zřejmě ho zaujala moje mimika. A on hrál představení, který, to byl takový třídílnej cyklus, který on pojmenoval na konci zahrady jménem Hollywood. A natočil to s Jurajem Hercem kdysi v Německu jako černobílej seriál, který se jmenoval Gagman. A byly to takový vychytaný, groteskový postupy. A já jsem tam hrál takovýho blbýho policajta, který vždycky se připlete do natáčení a kazí jim to. A to byla hezká zkušenost, protože jednak to byla opravdu němá groteska, ne úplně jakoby pantomimo, malinko rozdíl, ale přece jenom tam bylo toto hrát tak, aby člověk k tomu nepotřeboval slova. A bylo to hrozně zajímavá zkušenost, protože to bylo v první polovině 90. let, kdy jsem začal hodně jezdit ty cizinci, my jsme se s nima ještě tolik neznali, ty kultury se vzájemně ovlivňovaly a do tohohle divadla chodili převážně cizinci. No, protože to bylo divadlo, kterému mohli rozumět, že? A bylo fakt zvláštní hrát jeden večer třeba pro bavorský publikum, jeden večer pro Japonce, jeden večer pro Finy, pro Italy. Každý tu publikum se chovalo úplně jinak. A takže to byla zkušenost i z tohohle pohledu v té komunikaci s hledištěm. Dobrý to bylo. Dobrý, rád na to vzpomínám. V roce 1996 jste dostala angažmá v budově, ve které se dneska nacházíme, tedy tady v divadle Dlouhý, to už je taky pěkný výročí, strávil jste tady
okolo 20 let. 20 let, 20, 20 let, no. Čistě. Teď už jsem na volný noze, ještě tu dohrávám dva tituly, ale 20 let opravdu v angažmá jsem tu byl. No, hnedka o rok později, v roce 1997, jste dostal za roli Jindřicha ve hře Konec masopustu cenu Alfreda Radoka. Hrál jste tuhle tu postavu rád. Mm-hmm. A jak dlouho vůbec byla na repertoáru? Nebyla na repertoáru tak dlouho, jak by asi byla dnes, protože to divadlo v Dlouhý přišlo po Volkrově divadle, který se specializoval na hraní pro děti a dospělý publikum sem nebylo zvyklý chodit. Čili my jsme první sezóny zvykali lidi chodit do tohohle divadla, že se tady dělá dobrý divadlo a pro dospělý. On se tady nepřestalo dělat pro děti. Tady byl koncept takového rodinného divadla. Se tu dělali představení, na které mohli chodit opravdu rodiče s prarodičema i s dětma. A ten Topolův Konec masopustu se dělal hned na začátku, protože my jsme ho asi rok a půl předtím nedodělali ve studiu v Labirintu, teda v divadle na Smíchově, kde došlo k takovému konfliktu s vedením a my jsme tenkrát odešli od nedokončení inscenace, protože to nešlo řešit jinak. Takže měla režisérka Hanka Burešová tendenci to rychle jako dokončit, dokud to máme v sobě, aby ta práce nepřišla vniveč. A tak nám bylo líto, že to představení se nedožilo třeba tak vysokého věku, ale bylo velmi ceněný a já jsem to hrál hrozně rád. Byla to jedna z takových extrémních rolí. Já jsem díky divadlu dostával role, jak se tomu říká, od zdi ke zdi. Takže tohle byl úplný prostáček, který je naivní dobrák, na kterým si celý okolí smlsne a řeší si na něm svoje problémy a konflikty a on zůstává jako čistý nepopsaný list, zatímco proti tomu jsem třeba hrál Fausta. A to je velmi diametrální rozdíl a to mě na tom divadle samozřejmě vždycky bavilo, že můžu mít tak rozdílný role, zatímco filmy nebo televize poskytovaly často takový jakoby podobný role v nějakých etapách. Tou dobou například jsem v televizi nebo ve filmu hrál většinou záporní postavy nebo blbce. Nechci se vás dotknout, Mirko, ale to vám trochu zůstalo, zejména ty záporáci. No to já myslím, že už ne. Že už ne? Já už jsem záporáka pořádného netočil ani nepamatuju. Ono je to spíš tím, že se to opakuje a vytahuje. Já už teď tak jako spíš se dostávám do komediálních poloh v posledních, jako řekněme, 10 letech. Jo. Takový ty pořádný záporáky, který jsem natočil, tak to už je třeba 10-15 let. To vám přeju. Ale on, když je dobrý záporák, ono se to hezky hraje. Jo, to herci takhle jako říkají, jo. Že věřím vám to. Já osobně vás musím pochválit za ten krásný hlas. To chvalte rodiče, to za to nemůžu. Teda, nevím konkrétně za co, ale jako chválím teda i rodiče. Ne, ten hlas je krásný, je znělej. I díky tomu vás obsazujou jak v rozhlase, tak v dabingu. Z těch rolí v této disciplíně, když mluvíme o tom dabingu, tak bych vypíchnul třeba Lorda Voldemorta. To je pro nás mladý samozřejmě. Tam se ten hlas za stolik neuplatní. On tam tolik, jako on tam moc není. Moc nemluví, za první, když mluví, tak mluví takovým pološeptem. Ale jako myslím si, že málo kdo by si jako typnul podle toho hlasu, že jste to vy. To je pravda, to je pravda. Pro hodně lidí to je vždycky překvapením, když to zjistí. Víte, co se říká, že ty dabéři většinou dabujou jim podobný jako herce? Tak on mi ten herec trošku podobný je. To zase, má velkou, to vám není. Má velkou hubu, taky trochu připlešlej. Možná to, ale jako ta maska je trošku odlišná, to je pravda. Ta maska, ano, je trošku odlišná, to zase na sebe nebuďte tak zlej, ale chápu správně z toho, co jsem tak jako vypozoroval, že se převážně věnujete dabingu dokumentům? Dá se tak říct, já dabing jako za stolik nedělám, bývaly bohatší časy, pak přišlo období, kdy ten dubbing
celkem asi logicky, že ta nadvýroba je obrovská těch kanálů, na kterých běží dabované filmy, je tolik, že ta práce postupně ztrácela finanční zázemí, dělá se to stále rychleji a levněji. A pak jsem se zúčastnil takový rebelie, že jsme chtěli trošku zarazit ten sestup kvalitativní, no tak jsem byl po zásluze potrestán, že do některých studií už mě nezvou, ale když mě zvou, tak je to většinou, takže se dá ta práce udělat kvalitně a tak je to vlastně lepší, tak se to tak proselo. Takže jsem si všiml správně, že už tolik nedabujete. Je to výrazně míň. No ale zaujalo mě, že od roku 2011 jste členem divadla Járy Cimrmana. To mi řekněte, jaká tohle, jak velká je tohle pro herce podsta. A byl jste rozhodnutý jako hned, že tu věc vemete? Nebyl. Já bych řekl, že to není tolik herecká podsta jako lidská podsta. Protože to je společenství velmi vzdělaných, chytrých a slušných lidí, chlapů teda, je to pánský soubor. A já jsem hrozně rád, že jsem to nevzdal, protože když mi Zdeněk Svěrák po smrti Ladislava Smoljaka volal, že hledají, jak pokračovat, jak vlastně, že on se s ním vždycky střídal. Takže některé role si rozebrali, něco vzal Milan Čepelka, některé jiné role vzal třeba Vojta Kotek a nebo syn pana Čepelky. Tak Zdeněk mě navrhl, jestli bych se s ním nestřídal v pohádce Dlouhý, široký a krátkozraký. A mě nejdřív na první napadlo, že je to úplný nesmysl, že to nejde. A pak jsem si začal říkat, ale tak vlastně já jako nepotřebuju si tam jít dokazovat něco, že umím hrát, nebo jako, že mám nějakou kariéru. A říkal jsem, tak oni jako potřebují pomoc, já bych se strašně rád s nima potkal. A vlastně mě na divadle vždycky zajímal žánr a styl. Což zrovna třeba tady v Dlouhý bylo dobrým zvykem, že se vybíral po každý trochu jiný styl a vždycky se ty představení dělaly tak, aby byly stylově co nejpřesnější a nejčistší. Tak jsem si dal za úkol, že proniknu herecky do toho, co je styl Cimrmani. A můj úkol byl zapadnout mezi ně. A tak to, tak jako chvíli jsme to zkoušeli, no a řekl jsem Zdeňkovi, že když se to nepovede, že to klidně se to naučím, zahraju, a když budou mít pocit, že to není ono, tak ať mi to klidně řeknou, já se vůbec nebudu zlobit a poděkuju za tu šanci a půjdu zase dál. Ale mu se to asi povedlo, takže teď už mám tři role a čeká mě čtvrtá, takže s nima část toho profesního života trávím. Což je asi krásný. Je. To jsou krásné večery. S tím souvisí, nebo to, že máte dobré vztahy s Cimrmany a se Zdeňkem Svěrákem, kterého jste tady zmiňoval, souvisí i vaše poslední role, která je ve filmu Betlémské světlo. Že jo? Tam vlastně hrajete koho? Tam hraju prvního pohřebáka. To je taková epizodní postavička, ale takových postav tam pár je. A ty povídky, podle kterých je to natočený, jsou strašně hezký. Já jsem je dostal k narozeninám od Zdeňka právě, přečet jsem je v podstatě na jeden zátah a říkal jsem mu, že bych to normálně točil jako seriál televizní, každou povídku. Říká, no seriál to nebude, ale Honza už píše scénář, ve kterým budou tři ty povídky. Takže to jsem se asi dva roky teda těšil na tu realizaci a byl jsem rozhodnutý, že ať mi dají, co mi dají, že tam rád budu, protože jako to považuji za velmi kvalitní zábavu filmovou. A momentálně je to v kinech, že? Nebo... Je to snad ještě v kinech. Ještě by to tam mělo být. Mělo by to tam být. Takže pokud vás to zaujalo, ještě máte možnost. Mně to nedá nevyužít toho, že jsme tady v tom prostoru magickém, té divadelní šatny, divadla v Dlouhé. Tady jste byl celých těch 20 let? Ano, to je moje šatna, tady jsem byl
To je vaše šatna. 20 let. Jenom vaše. I když... Ne, tu jsem mě sdílel s kolegou Tomášem Turkem, vlastníkem tohoto zaplněného stolu. To není vaše, to je pozádek. Ale ta šatna má tuhletu podobu až od povodní. Předtím to tady bylo trochu jinak. To jsem byl o šatnu vedle, ta je ještě menší a není tam kanapíčko. Ale tuhle podobu získali ty šatny, nebo i celý divadlo po té, co v roce 2002 jim prošla povodeň, která sahala až do čtvrtý řady na balkóně. Takže tady, co sedíme, tak byla hladina tady takhle asi 20 cm pod stropem. Já nám tak přemýšlím, když tady jako to tak pozoruju, co vy děláte těsně před představením? Nebo co jste dělával v této šatně? Máte nějaký speciální rituál? Já nejsem moc rituální před představením, no tak většinou se, tady už se moc jako nelíčíme, na to máme maskérnu, většinou si tady člověk v tom zrcadle spíš zkontroluje jako nějak jako tu masku, nebo když tady je v průběhu představení, tak proto to zrcadlo tady je, ale tak je to takový to zázemí, kam se člověk zavře, tady si může zopakovat text, může si třeba odpočinout, když je nějaký pernej den, tak jsem třeba přicházel o něco dřív, dal jsem si tak jako 20 a pak jsem se chystal na představení. Tak je to takový to zázemí, tady je to takový domov, člověk tu má, já už teďka ne, už jsem malinko to opustil tady, tak to byl plný šuplík různých suvenýrů, který se dávají k premiéře a nějaký fotky a tady byly naštosovaný scénáře a podobně, tak zabydlený. No. Mirku, nedá mi to na závěr se nezeptat, kam dneska po tomhle našem společném rozhovoru putujete, co vás čeká za práci ještě? Teď mě čeká práce v rádiu, kde, v rádiu Blaník, kde mám už několik let takovej pořad cestovatelský, že představuju posluchačům nějaký zajímavý místo, kam by si mohli udělat malý výlet. Asi si mě, nebo ne, asi určitě si mě vybrali, protože jsem kdysi provázel v televizi cyklem Národní klenoty, což byly naše památky UNESCO. A tak mě chtěli do takovýchohle pořadu, tak to jdu teď nahrát několik dílů tohohle pořadu. No a potom mám večer představení v Řeznické, to se jmenuje Odvolání a je to, řekněme, moje první profesionální režie, zároveň film představení hraju, ne, to je jenom pro dva chlapy. Tak to je taková lahůdka, americká hra, moc hezká. Tak ať se všechno povede, jak se říká na divadle, jak se to zlom říká? Vás. Zlom vás, ano. A nesmí se za to děkovat. Ano, to přiznáš. Říká se čert tě vem. Čert tě vem, anebo to má ještě zprostší verzi. To znáte? Jo, to nevím. Zprostší verzi. To si řekneme potom. Já vím, že Němci říkají, před tím říkají toj, toj, toj. Aha. A mě to jednou rozesmálo, když jsem byl na premiéře v Německu filmový, kde na mě takhle vyhrkli a já jsem začal chechtat, oni říkali, co jako mám. Já jsem říkal, no Toy Toys je u nás firma, která dělá mobilní toalety. A oni říkají, no to je firma, která má původní sídlo ve Švýcarsku, v německém kantonu, německým mluvícím kantonu a ono to z toho vychází. Takže takhle nějak, no. Tímhle není lepší věc, kterou bychom to mohli zakončit, než tohle ten rozhovor. Mirku, děkuju vám moc krát, že jste si udělal čas. Rádo se stanu. Ať se vám daří a hlavně hodně zdraví, to je v téhle době nejdůležitější. To je pravda. No, taky jsem netušil, že k tomu budeme s tak vážným výrazem říkat, kromě zdraví, hlavně mír. No a zdravím všechny Hradečáky. Děkujeme moc krát, naším dnešním hostem byl herec Daber, no a po dnešku už taky Hrdý Hradečák, můžeme to tak říct. Rodilý minimálně. To jsem vždycky byl. Miroslav Dáborský. Mějte se hezky. Na shledanou. Partnery podcastu jsou Enteria a Park na Větvi.